Kámo, tady je prostě lucky block, ve kterém ti furt se zmažou věci? Co to sakra je? Co to je za blbost? Já jsem dělal další videjka, dneska tady mám další videjko z Lucky Blocku společně se Simonem. Zdravím. A dneska tady mám takovýhle lidi Lucky Blocky, takovýhle Time Machine Lucky Blocky, který by měly být teda jakoby Lucky Blocky společný se strojem s časem, stroj času. Nicméně tady tyhle ty Lucky Blocky budou vážně zajímavý, protože co jsme nakoukali, měly by tady být hodně věcí, hodně zajímavých věcí. A no, doufám, že to dopadne dobře pro nás. Nicméně, měli bychom si teda otevřít každý 64 lucky bloků, a dvakrát 64 lucky bloků, a už já jsem dneska asi mimo, nevím. Koukám se, on něco tam po tobě teďko běží, co? Ne. Už ne. Ok, já dám spíš teda time set 0, aby jsme měli krásný den. Pozri, máme fanoušikovo. Až tak? No, pravda, my tam na nás koukají ty krásu, no jo, vidíš to. No tak jo, hele, super, já si myslím, že se do toho můžeme rychle dát a pokud se vám bude veliko líbit a chcete další lucky bloky takovýhle, že bychom se jenom otvírali a pak dali nějaký ten závěrečný fight, napište nám to do komentářů a my něco pro mě zase natočíme. Nicméně to bude všechno a jdeme se rychle do toho dát. Simone, ty už otvíráš. Já jsem nedočkavý, to jsou ruky, alebo co to má být? Jo? Nie, tak to kamarádi nebudeme, Ľudia nahoře nebudeme. Nějaká čestka, Simone, co to máš takhle zase za... Já nevím, počkaj. Udělal jsem ti radost. Děkujem. Ok, jsem rád, že máš radost. Simone? Ano? Nie. Ježišmá, co to máš? Počkaj, Já mám 800 attack damage. Oh my god. Já mám ztratený gatě. Vážně, Giga Pickaxe je lepší než Shadow Sword? Co? Počkej. Toto... OK. Futuristic Enderman, aha. Tak, mám chestplate, který mi dodal tak pár riadkou. Srdíček. Sakra, to se mi moc nelíbí, co tam teďko říkáš. Počkej, Vendali? No? Já mám klarinet. OK, máš klarinet, jo? Tak to jsem celkem ani nečekal. Ne, tak to ne. Pozri, easy. Giga Pickaxe další, super. Toto za koľko bere? To neuberá za moc toto. To je škoda. Díky. To si mi... Ty hajzel. Mám Jurassic chestplate. Ježiš, kde jsem to spavnul? To je můj chestplate. Čau, Kozajmon. Tak čau. Hej, tak čau! Ajaj. Nie, prosím, preč! Giga Vider. Dobře, už máme easy. To bude lepší, daleko, si myslím, dobře. Odříkáme další bloky. Já mám šedou chestplate. Skvělé, to nepotřebujem, tohleto. Co máš? Chestplate. Já mám ten Jurassic chestplate, ten mi teda musí nic moc nepřidávat, já jsem čekal něco lepšího. Ty zhebni normál, Bobe. Jež moc toto? A nějaký protection věci mám teď na sebe aspoň. Moving bouncing castle, děkujem. What? Hej kámo, koukej co to tady je? Počkej, mám větší problém. A auto? Či co to je? To jsi řekl auto těla. Aha, ty máš auto? Ne, killer bunnies. Všade je sám, tady něco je zlé. Simone? Ano? Pojď sem. Simone, pojď se co mám já. Nemůžem. Pojď se otoč se. Ty králíky vidíš je? No vidím. Já mám jedno hápko. Ale já nevím, co mám tam... dělat. Veď easy. Jaký easy? No veď pozabíjaj to, všetko. No, už mě zabili. Já jsem jich na své straně pozabíjal, já jsem pohodě. What, co se sakra děje. Lidi, já si musím tady dát se znovu vlastně někde ten spawn point, protože já nevím proč. Mně ten spawn point, já jsem se na začátek dával, a nevím proč mi nějak nefunguje najednou zase. Je to nějaký zvláštní, killer bunnies, nazdar. Chlapci, vás tady všechny pozabijím, protože přece jenom nechci být zabitej od vás. Oh, na dva hity. Což máš pro mě? Klarinet. Zatím nepotřebujem. Ok. Už mám Shadow Helmet taky. Teleporting Rich Dude. Ty jsi mi zabil Rich Dude? Já jsem nikoho nezabil. No to teda zabil. Žádný takový. Co to je?
WTF? Okej. Okay. Co? Po to idziemy? Net? Okej. Okay. Co dasz? No, pranić, pranić. Niech zajmę. Ja chcę taki Simon, dawaj! No, armor, który padł z Blaze'a, którego jsem zabił tym mieczem, który miał 900 attack damage na niekoľko ran. Cože? No, no. Je. Yeah. Co zase bouchá tady? Tady jsou samý creepři boha. Ven tady. Juuu, jak pojď jo, pejska vám. Pojď kde jsi? Tu. Nechceš jít spíš za mnou? Pojď sem. Já se tohto bojím, já... No. Toho se bojím. Já jsem věděl, proč se toho bojím. A bože. Ach jo, no tak nevadí, prostě jsem do toho bouchnul, že jo. Tak jo, otevíráme dál. Nic se nestalo, dobře. Jejda. Tam ti Lucky Potion, hej. Chyba jak protože jsem kamarád. Dostaneš do mě Lucky Potion. Není to Unlucky Potion? Ne, ne, je to Lucky Potion. Vážně, volá se normálně Lucky Potion. A kde je? No, tu ti hodím, páči. Simone? Kluně si ho potom daj. Buď v pohodě, já ti normálně takto jakože kamarád. Ty seš na mě hodný, veď? Samozřejmě. Koukám. Tak ještě, že tady mám ten oheň, že to můžu do toho hodit. Jeho. No. Oh, Giga Helmet. co je? Co to máš, Simon? Máš sukni? Ježišmarja. No, daj si ho na seba. Co to je, Pretty Girl Skirt? Ježiši Kriste. To ne, ne. Na, nech si to. Tak to je riadna frajerina toto. To bych chtěl taky získat, lidi. Oh. Doom Witch, ok. Zebneš. A čo si mi ty minule z něj zobral? Povedz mi. Ne! Ty hajzlat. To je moje! Když má nechce umřít. On fakt nechce umřít. Jako já nevím, umře? Asi ne. Já do ní klikám už jakou dobu a je to, já mám 800, počkej, jo, tady mám 800 attack damage. Já jsem dostal like grieferské boty. Já jdu pryč. Grieferské boty? Aha, já mám grieferský armor. To fakt? No, jsem griefer teraz. No tak ty jsi byl vždycky griefer. Bezpochybně. Oh, to beru. Níje! Tak si užij ty grieferské boty, jsi říkal? No, já mám armor celý. Dobře. Co to mám já? Oh. Giga Leggings. Okay. Ty jsi byl při těch čestkách jen tam hore? Nebyl. Tak jdeme zjistit, co tam je. Doom chestplate. Nice. No jako mohl bys si to zjistit, no. Jdem jako na to, jdem na to. Já jsem tam nešel kvůli tomu, že já jsem neměl žádný bloky. No, mě to dalo tak stovnu, čiže v pohodě. No, v podstatě nic zajímavé na to, co máme, no. Jo. V podstatě. Vypadni, jdeš pryč. Zombíku. Táhni, dobrý. Ok, kolik máš lucky bloků? Počkaj sekundu mi daj. Ještě stack a půl. No tak to by si měl asi nějak přidat, protože už mám docela málo. To má, ale nebo, že nemám... Ne, sorry, mám taky stack a půl. Omlouvám se. Mám pro těba 3 lucky bloky, když chceš navíc. To byl nějaký unlucky zase, veď? Ano, pojď jich otvoriť, počkej, pojď to jiný k tebe otvoriť. Ježišmarja. Pozri, toto je most unlucky, který existuje, hej. Co to je? Počkej. Co nějaký srdíčka navíc? Co tak... jsi se získal? Vážně? 2000 damage. Ne! Vážně. Tak to byl první unlucky a další se volá Rage Quit. Nic zlé, pohodě. A to je další Rage Quit? To není fair! To si nechám! To ne! Oni... Proč nemám věci? Je tě. Simon? Já jsem na tom byl fakt dobré. Proč nemáme věci? Já nevím, já jsem byl na tom ale fakt dobré. Halo lidi, co se děje? On se nám prepol game rule. Jak to? Čo si to otvoril, pověš mi? Já nevím! Oj, to není moc dobré. No dobře, jelikož jsme to teda celý pokonili a to jsou prostě, jsou o tom ty lucky bloky, no. Že prostě...
To, co jsme měli, tak už nemáme. Tak no, takže další. Takže jelikož jsme prostě přišli všem o ty lucky bloky, o ty všechny věci, tak si vezmeme už jenom stack a půl. Tak dobré no. Doufám, že to uděláš i ty, Simon. Mám to, no, přesně. Dobře, stack a půl si vezmeme lidi už jenom. I když já jsem měl teda méně lucky bloků než yes, to. Dobré, první je nejdobrý. Jako vážně? Ano, ano, hned. Nice, pokračujeme, tak těžce. Počkej, ten game rule, kámo. No, nezabudni na to. Keep inventory true, dobrý. Fuj, jo! Kámo, kde seš? Podívej, já nemám spawn point ani. Porti se na mě. Nie. Ale nie. Hej. Hele. Já to vím. Já potřebuji ale do toho jak to říct, šípy, protože přece tady ta zbraň lidi je, že když máte prostě nějaký šípy, tak vy vystřelíte úplně třeba něco jiného. Ježišmarja, co to je? Milion bobíků. To nechcem. Já jdu sem. Oh. No, já mám kam zjist. Griefer's chestplate, Simon. No, to je to, co jsem hovoril, ale já mám už lepší. Okej. Okay. Jo, děkuju. Ne, určitě nemáš lepší. Prečo ale zrovna si nás musel odstranit někam dopreč a aby nám všetko zmizlo, keď jsem mal mejče s dvomi tisícmi a tak damage'u zrovna. Já za to nemůžu ale! Simon, já za to nemůžu. Já mám time gun, pohodičke, mám No. Dobrý, žiju. Chtěl jsem mi to malinko sekať z těch bobíků. Jo? Otvoril jsem dalších. Simon, budeš naštvaný, když ti řeknu, že mám sword s 1500 damagem? A potom, co jsi mi všechno zobral? Trošku. Trošku? Len trošku? Já najdem lepší. Jo, tak uvidíme. To je zvědavej. 65 možná, hej to. Bych si možná mohl vzít po toho. Počkej, já jsem udělal peaceful, dobrý. Bobíci už tady jsou zase další, jo. Ale Killer Bunny to stále, už je... Primal Fossil, Ancient Stuff, nevím co to sakra je, okej. Okay. No nevím, uvidíme, je. Yeah. Futuristic Blaze. Sebneš? Oh. No nic moc teda, no. Máš něco dobrý, jo? Co? Nič. Jak play? Nič. OK lidi, bohužel jsme tady měli teďko takovou menší pauzičku, protože Simonovi se trošku začal lagovat internet, takže bohužel jsme museli chvilku počkat, nedá se nic dělat, ale OK, pokračujeme teda dál. Oh, máš tortu no. Na rozmíreně. Děkujem, pohle, se hodí, protože mám docela hodně. To máš další 10. Fakt? Hej. A co pak se děje? Aha. Ježi, já jsem se tam nedal spawn point. Tak. No, portuj se prostě na mě, já se chytám spawn point radši. A tady spawn point, super, bude to. Tu máš všetky kejky. Oh, danke. Pohodě, pohodičke. Tak, toho vezmu. Oh, co to je? Pearl Spear. No, počkej, já nemám ještě normální meč. No, já mám. Nejedno mi můj dvojtisíckový zobral. Ne. Čo robíš, čo hovoríš? Oh. Pláš. Hezké. Matná tematika, děkujem. Postavil. Zajímavé. No, já bych sem rád tohto typka zabil. Tak ho zabij. No ale on má skoro zabije. Tak do toho. Dobře. Doom zombie. Prostě normál bomba zabil, chápe? Tak umři! Já potřebuji, aby ten zombík umřel. On mi dal na jednu ránu. Je to frajer. Ne, ty jsi mi dal na jednu ránu. Nie. Dům zombie tě zabil. Máš to v četě. No je naby. No je, promiň, to byl zombie. To máš to v četě. Ty hajze. Co, děje se něco? Takže ty věci z toho zombíka jsou isto moje. Isto. Cože, to je můj zombík. No vůbec. Dej jako, já nevím. Oh. Já povím, jak se zastavil, radši nebude nic. Oh, radši nebude nic říkat. Tu máš. Co? Povídej, co mám?
Nič, ja idem inde, ak si ty. Tuto budem ja, ja si budem kúpiť. Ja. Dobrý, ja som peaceful. Radši. Okej, okay, mám tady tohodle hajzláta. Co sa stalo? A otvoril som... Nie, game rule, rýchlo. Haló? Ja neviem, ono... Ja som otvoril lucky block, to zastáva. Aha. Ja som dal kill. Dobre, dobrý, dej kill. Aha! Čo? Ne, dobrý, ne, v pohode, on sem asi nenačetli chunky, ale tyjo, to ja som tady měl obří jouru, takže... Okej, okej. Vieš, čo z toho lucky blocku vypadlo, cake? No, aha. Killer bunny, fuj. Dobře, já mám už jen pár lucky bloků, no, pár lucky bloků, ještě 40. Nejda, dobře. Ty zhebni, díky. No a jej, těch diamantů, cože? No jako já stále nemám normální meč. No tak já doufám, že to i tak zůstane. No to tak nemůže dostat. Prečo nie? No protože. Ale jo, může. Just because. Tak, toho zničím, toho zničím. Okej, to se mi celkem líbí, co to je? No podobně. Jurassic helmet, okej. Tak Envy ma nedostanu. Ale no tak, já tady mám furt nějaký killer bunny. Počkej, ty jsi dostal Jurassic chestplate? Helmet. Já chestplate. Ježíš, musí mi tady furt někdo otravovat. Furt nějaký tady králík. Dostal okay. Jsem banjo. Banjo? No. Ne, Simon, mám tady dalšího tvýho zombíka. Jakého mojho? Tak dones mi z něho věci potom, dík. No, už jsou moje, díky. Vůbec? Ale hej. Vůbec? Dobrý, přežil jsem, cajk. Další věci. Danke. Další meč. Yes. Co jsi získal? Million attack damage bro fist. To si děláš legraci. Million attack... Počkat, kolik jsi říkal? Milion. No tak já jí mám taky. Aj. Your... bro fist, your daddy with this. To bude trošičku jako zábava, no potom si dáme bro fist oba dva najednou. Vendali? Tam jediný, komu zmizli všetky věci? Zas? Ne. To si děláš legraci. Kámo, tady je prostě lucky block, ve kterém ti furt se zmažou věci? Co to sakra je? Co to je za blbost? Dobře, jakož teda se Simonem jsme měli oba dva asi tak plus minus půl staku. Tak si ještě bereme každej půl staku, jenom půl staku. A to rozhodne. Ale jako sorry, že vám tady se prostě vymažou věci jenom po tom, co prostě otevřete lucky block, to je pěkně šílený. No a teďko umřu, díky. No, takže asi tak. Já jenom doufám, že tentokrát teda získám nějaký dobrý věci, jestli ne, tak to dopadne špatně teda. A hej, hej. Já už mám dobrý meč, já už mám dobrý meč. Jaký máš? No taky ten obrovský s těmi tromi očami, co jsem měl původně. Jo, myslím, že vím, co máš asi. Okej. Okay. Nice, druhý meč. Ale ten mě... Sakra, to už si musel jít. A mám armor, dobrý. To je time... A já mám armor? Nice. A já mám time gun. No já mám time sword. Aha. Znovu mám banjo. No počkej, to je, já mám lost sword, aha. To je toto. Okej. Okay. Dobré věc, co mám. Co se stalo? Zase něco vo vojde. Kam je to portlo, boha? No, daj kill. Mě to... No počkej, já si otevřu něco ještě. Já to portlo, hej? Aspoň okay. Budu mít klídek. Jo, tak moc klídek nemám, když tam zabijou ty podělaný svináci. Dobře, no, okolo 18 lucky blocků, kolik ty? 20. S tím, co jsem teďko získal, se ani chlubit nebudu. Co jsi získal? No, tak tebe by to naštvalo. Já, no, povedz, kudně, povedz. Tak brofist. Ne? Já mám lepší věc, v pohodě. Cože? Simon.
To už není možný! Lidi, už mi to začíná fakt štvát, tyhle ty lucky bloky jsou fakt dost divný, že furt vám to clearuje inventáře. Ah, bože, dobře, já mám 10 lucky bloků, Simon by měl mít taky 10 lucky bloků, takže jdeme si dát posledních 10 lucky bloků, jestli nám to zase znovu vymaže inventář, tak už se nám opravdu nevím, jako dobré, co budeme dělat. Dobre, já mám sword, začínám. Já jdu za tebou, protože, ježišmarja. Ne, nechodám, easy, musím dát, já jsem si tady položil lucky bloky, tamhle. Já jsem že si položil, musím zničit. Jo, já jsem položil na zaměstí právě. Jo, a já jsem si tady dát spam point, protože... Guardian. Jo, podobně, něco podobné k tomu. Ok, kill. Jo. Díky, a, mám tady Gasta. Ty fajíčko jsou dobrý. Já to dosměl, ale ještě nebyl v také fázi, aby 10 lety bylo rozhodlo o tom, že... No to teda ne, no to nikdy nebylo. Další sword. Oh, mám taky sword. Oh. No zase nemám taky dobrý, aby sword byl oh. Co to je? Hej, teďko mám dobrý věci. Dobré, já mám helmu, to je fajn. Já mám všechno už teda. Takže, OK. Raketoplán. No, raketoplán a ticho. A detalu. No, to tak vyzeralo. Přemýšlím, co já si vezmu. Já si vezmu asi jenom tyhle ty dvě věci, protože... Jo, tak to já beru. Tak jo, já mám hotovo, já jsem hotovej. No, vezmi podobně, ale nemám také... Počkej, tento. Tak. Počkej, to... Já jsem připraven, Simone. Dáš ještě na chvíli písul? Dobře. Proč? No, já jsem tu mal ještě jednoho Magma Cube. Tak, jsem tady u tebe. Aha. Takže Simone, můžem se do toho dát. No, to nevyzerá. Ty máš tu Darko Helmet, jak já? Jo. Já mám, ty máš lepší sport. Oh, nice. Tak, uvidíme, jak to dopadne. Nicméně lidi, po půl hodině jsme se konečně dostali k nějakému fightu, protože tohle už mi teda fakt štve. Tyhle ty lucky bloky nejsou dobrý, už je používat nebudeme, když tady se vám vymaže vždycky inventář, tak je to k ničemu. A doufejme, že vyhrajete nejlepší. Z 10 lucky bloků. A ten domal viacej štěstí, aby jsem to nazval. No, ten byl větší štěstí. Tak jdeme na to, tak jo, 3, 2, 1, jdeme na sebe. On to... No. To beru. Ok, zkus mi zabít. Aha. Takže, ty si musíš, tebe stačí jedno. Já jsem to dva, rozumím. Co má být toto? Nevím. Aha, to je nějakej vidr zase novej. Ej. Jej, danánku. Dobře, no lidi, já myslím, že už to nemusím moc dlouho tady prodlužovat. Já doufám, že vám videjko líbilo, pokud hoďte like, asi jste jí sudnám tu hru, protože je fakt na prd. Pokud jo, určitě hoďte like a my se uvidíme ještě, kdy příště udělá nějakých dalších hladů. Mějte se, čus. Čau.